Čauky lidi, dneska tady točíme video z Tower of Hell. Jsem lepší možná než Iri Rosa, ale to možná vůbec, ale chápete. Co tady zvoní zvonek? Počkejte, mě tady zvoní zvonek. Jo, přesto. Jo, furt zvoň, mě to nezimá. Točím video zvonku. Že jsem to... Tak to trochu GG, kámo. Kdo to viděl, tak Iri Rosa ty to vůbec nedal. Protože než to zmizí. Zmiz. Teď si to upni takhle. Pak to vyleze a tak to musíš jet. Takhle jeď. GG chat. To je hodně unlucky. Dronem to vím. Mám čas na to ještě to udělat. Takhle. A GG, mi to skutalo. Viděli jste, já jsem mega OP, ještě 5 minut. Počkám, to jsem takhle. Tak to nedám. 5 minut ani 2 až tam nahoře, to mizí furt na jakýkoliv úrovně, kámo. To je hodně unlucky. Omlouvám se, co bude zní úplně nepříjemně to tleskání, ale... Teď bych mohl podkloubnout a pak to nahrát. Chápete? Chápete mě, ne? Snad. Jo, takhle, podej takhle. To mě nezajímá, kámo, to mě nezajímá, ten tower. To je na bobek, kámo. To je na bobek, ale hodně na bobek. Kámo, to je hodně na bobek, čet. 50 sekund, nestíhám, krát 4 ještě. To je fakt onlaky, hodně, ale. Iri Rosa ty to nedávala, možná. To dávala, ale... Kdyby se dostal možná aspoň tak daleko, jako možná i Iri Rosa na první pokus. Ano, to točí třeba na 80. pokus. To je mega lehký. Pokud spadneš, tak to moc lehký. Co ty tančí Iri Rosa, kam udělá? Hop. No, úplně nahoře, koukejte. OK. To si dělá země srandu snad, nebo co ti je? Možná ty to video ještě dneska nevyjde 10.7. Ale dokonce to dneska je vůbec. Podíváme se, kolik na těho dneska je. Dneska je 10.8, pokud to vydá, že 11.7, tak asi nic nestane. Pro tebe hodinková akce Iri Rosy. Můžeš mi vylepšit, nebo ty mi pomož. Kolik mám? 11. Teprve 11. Ty král. Ale promiň, ale pardon, ale to se nedá. Přesně, ale to jsem tady na začátku. Jsem se ani na druhé level. Já to skáču na trampolíně, takže se nedívce, že tady trochu rejžuju. Já rejžu na trampolíně, já to skáču. Pak až můžem na trampolínu, až půjdu na trampolínu aspoň,
tak samozřejmě si zaskáču a vyřiďuju to všechno na trampolín. Konečně co? Konečně? Dám tam to. Já jsem se chtěl otočit a já jsem udělal. To dám. To je hodně nějaký, že ten zvuk, totálně, ale. Trochu rage quit, kam nesmí chybět. Eko je i to. Můžeme si někdy se zahrát geometru, jež? Stopro. Budeme točit někdy geometru, ještě na live streamečku. Live stream, který už trvá 20 minut, jsem editoval 10 hodin aspoň. No ne už 10 hodin ten stream, a to jsem ho vydával včera a doteď jsem uploadnul. Před asi 10 minutami jsem uploadoval. Kdo to viděl, tak 10 minut jsem uploadoval, 10 hodin teď jsem si to na to kouknul, ale to nedělal dobrý. Samozřejmě, kdo neodbírá můj kanál, to je 100%, se podívejte. Jo, říkám si, dejte like a odběr a zvoneček, aby vám neunikl další streamečky. Streamečky potřebujem. Dejte like a odběr a zvoneček, kdo ho ještě nemám. A dneska natočíme shorty, live streamy, pak další. Dneska jsem natočil jeden live stream a je to hrozný. Je to hrozný, točil jsem už 2 live streamy a je to hrozný. Říkám nic, nezačínal bych si s live streamama. Čau. Ne, ještě ne, keď jsem to byl prank, chápte. To byl prank na vás, že pokud se to video vypnuli, tak to jste hodně GG, to se ho znovu zapněte. Zapněte si znovu to video. Zapněte si to video, kámo. Hele, na streamu jsem měl jednoho živýho, jinak tady mi dal like odběr a ty streamy jsou fakt od 1000 odběratelů, takže začal jsem na 100 a na mě nic nekoukal. To jsem se mohl točit takhle, ale no to by mě si nebyl točilo. Jdeme na to. Toenu, tu maja, tu maja, tu mala, tu maja, tu maja, tu mala. 4 minuty a oni to začali na 8. Na 8krát. Čejte? Tako, to vypadá tako, klidně. Je to taková ta hra, ne? Ok, jdeme na to. Co ty píšeš? Ty rosa, kámo. Leč má... Tak jednoduché, že jsem... Tu roka mi ta... Čejte minutku. Jsem zpět, kdo jsem tady, tak jsem tady. Byl jsem furt tady v bytě, jsem se chtěl. Tam přesně dosáhl. Krát 10 000, kámo, krát 10 000 to by. Když jsem se zbavil, to krát 60 třeba. To minuta, to by uběhla hned. To by jenom 6 vteřin a byla by 1 minuta. Sakra! Ty hraješ fotbal? Jo, hraju fotbal, kámo. Jsem tady fanouci na Roblox. Mě to přichází do chatu. Jo, takže to je asi konec videa, čau.